Ahoj, tady je Radžíš, já vás vítám u Smouky a já si tady zatím připravím věžbu pomocí kouře z této svíce a podíváme se na to. Vy si zatím můžete naladit na své srdce třeba tím, že se budete zaměřovat na ten světlý bod plamene pod papírem. Vemte to jako druh nějakého harmonizačního léčení pro svoje nitro. Cítím, že to bude poselství zejména pro nové odběratele za posledních 6 měsíců, ale samozřejmě ten, kdo potřebuje si tam tu informaci, najde taky pro sebe. Tak já myslím, že tohle bylo dostatečné znamení, že stačilo a jdeme se na to podívat. Tak. A vnímám tady hodně. Se ještě přesunu svíci. Hodně tady vnímám sevřenou ruku. Sevřenou ruku, ve které je nějaká postavička, hračka. Cítím, že ta ruka něco prostě zvedá. Něco sbírá. Je to stará ruka. A také mi asociuje ta ruka, že zvedá i něco tím, že něco vytahuje ze země. V té ruce je obrovská síla a to, co drží, tak pevně vězí v zemi. Také tady vnímám v tom obrázku tělovou svíci, která je zapálená. Ruka, která drží tělovou svíci u ucha. Takže to možná ušní svíce. Ale cítím v ní nějakou modlitbu. Může to být nějaká archandělská tělová svíce. Skrze níž proudí velké léčení. To ucho, co si zasáhlo. To ucho je prostupné nějakému poselství. Tak otočím si věžbu. Vidím tady osobu, která se dívá do nějaké trubky. Možná ji profukuje, možná, že potřebuje zprůchodnit nějakou trubku. Trubka, která vede do nějakého zdiva. Jako kdyby ta trubka byla ucpaná, ale zdá se, že ta trubka je prasklá, že z ní něco vytéká. Pak tady vidím někoho, kdo vyfukuje něco ze skla, kdo sedí nad kahanem a pracuje do úmoru, aby si vydělal nějaké penízky. Možná, že někdo tady zvažuje, jestli by neměl začít s domácí výrobou skla nebo něco takového. Vidím tady jako svobodné domácí povolání skláře. Jo, který možná dělá výlisky, nebo který naví perle. Tady vidím znovu tu osobu z počátku, která tahá něco ze země. Vlastně je na kolenou ta osoba.
A pak je tady ještě někdo, kdo se sklání nad mrtvou osobou. Je tu postava zahalená v černém hávu. Symbolizuje to něco, co je mrtvé. Je tady žena, která má velmi zvláštní účest, takový jako skoro drdol, a vedle ní je nějaké dítě. A ta osoba se sklání a loučí se s tou osobou. Není to pro ní překvapivé, není v tom žádný šok, je to přirozené, že se tak stalo. Jako kdyby odcházela nějaká dávná přítelkyně, která prochází dlouhým obdobím nějaké těžké nemoci. A ta žena, která se sklání, vlastně sedí na kolenou v nějaké příjemné pozici, až téměř v takové jogínské asáně. A snaží se té ženě ještě něco říct. Je tam velmi důležité to gesto, které dělá. Něco vytahuje ze svého srdce, aby to dala jako takové požehnání té ženě na cestu. To dítě tomu přihlíží. Vidím tady strom, kmen stromu, u nějž je nějaký pejsek. Pejsek, který k tomu stromu tlačí svoji hlavu. Uskutečňuje nějaké spojení s tím stromem. Ten strom pro něj něco znamená. A znovu tady vidím onu ženu, která leží bez života. Má zvláštně vytočenou nohu. Ten pejsek uskutečňuje spojení s tím stromem, jako kdyby na tu ženu myslel. Možná ta žena po sobě zanechává nějakého pejska. Ten pejsek po ní teskní a je pro něj hodně důležité, aby u toho stromu byl, aby tam mohl být. Možná je to jabloň, vidím tady jablko, které padlo k tomu stromu. Vidím tady znovu to ucho. Ucho jako velký symbol, kterým prochází to tělo té ženy. Je to jakási brána do transcendentna. A vidím tu ženu, jak ji postrkuje něco, co se snažila vytáhnout ze země. A vidím ji v peci, která je možná sežehovací pecí. Možná i proto nám tady dneska takhle ten papír chytnul oproti jiným dílům, že tady ten žeh má nějaký svůj význam. A pak tady vidím i nějakou osobu, a to už je staženo k novému příběhu, která vytahuje nějakého člověka z plamenů. Možná je to hasič, snaží se jí zachránit. A jsou tady přihlížející lidé, kteří v úžasu sledují to, co se děje. A je tady velká snaha vytáhnout tu osobu za nohu ven z nějakého plamene. Ale mohl by to být také padlý strom. Strom, který na někoho spadl. A někdo někoho vytahuje spod toho stromu. Tak takové bylo poselství ve smouky. A já se budu těšit příště. Pa, pa.
Ahoj, tady je Račníš. Já bych chtěl velmi rád poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. Díky moc, moc si toho vážím. Jsem vděčný nejenom za sebe, ale i za ostatní, kteří tento YouTube kanál odebírají, protože díky vám, patroni, tento YouTube kanál může lépe plynout, snáze se mi tvoří a vaše pomoc je nedocenitelná. Takže mnohokrát děkuju.